Dnes je 26. dubna 2015 a nacházíme se na místě evangelické fary v Přešticích. Co se dnes tady odehrává? Dnes se tady otevírá naučná stezka se svatým Vojtěchem okolím Přeštic, na které se podílely tři spolky, a to Klub českých turistů Úhlava, Spolek pro záchranu historických památek města Přeštic a evangelický sbor z Přeštic. Celá příprava trvala 2 roky. Stezka má 12 zastavení a provede nás nejkrásnějšími místy okolím Přeštic. Je to 20 kilometrů a začíná se u Přeštického nádraží, u evangelické fary, dále se pokračuje na Přeštické náměstí do Příchovic a dále po značení místním, který jsme připravili s Klubem českých turistů Úhlava, a s jejím symbolem je oranžový šnek. Zeptáme se manažerky občanské hnutí Aktivios, kdo celou akci zaštiťoval a podporoval. Tak naše občanské sdružení Aktivios vzniklo před 10 lety, zrovna letos v srpnu slavíme 10. výročí. A naším hlavním posláním od začátku je vlastně v našem území, tady na Přešticku, Blovicku, Staroplzeneckou a Mirošovsku, realizovat prostě smysluplné projekty. Podporovat je jak finančně, to znamená schánět finance z různých zdrojů, ale nejen to, naším hlavním úkolem je i hledat partnery vzájemné, protože mnohé projekty jsou o tom partnerství a jsou o spolupráci. Není to na jednom člověku nebo na jednom sdružení, ale je dobré, když se do toho zapojí více subjektů. A já mám velkou radost dnes, že otevíráme stezku po stopách svatého Vojtěcha, protože to je přesně ten projekt, z kterého máme úžasnou radost, protože do toho byly zapojeny KČT Úhlava v Přešticích, farní sbor evangelický, město Přeštice podporovalo částečně ještě finančně, doplácelo nějaké finance, obec Příchovice, obec Radkovice a Spolek pro záchranu historických památek. Takže a my jako Aktivios jsme to sehnali, hlavně jako větší zdroj peněz. A pro nás je vlastně největší zadosti učinění to, že tady vzniklo něco hezkého, smysluplného, co po nás zůstane, co bude sloužit, vlastně slouží všem generacím, a přeju všem, aby se jim po stezce dobře chodilo a aby je to obohatilo i po té duchovní stránce. Vážení přítomní, vítejte na tomto místě při příležitosti slavnostního otevření naučné stezky, která nese název se svatým Vojtěchem okolím Přeštic. Setkali jsme se právě na tomto místě, protože zde naučná stezka začíná. Právě zde je první naučná tabule, na kterou pak následují všechna další. Tyto mnichy potkal Vojtěch a velice ho to povzbudilo v tom jeho snažení. Když se vrátil po vysvěcení a jaksi s plnou mocí biskupskou, začal být náročný. Ovšem tohle Češi nečekali, oni si mysleli, mladíček bude takový prostě veselý a povolný a budeme si s ním dělat, co my budeme chtít. A teď narazili. Tak tedy Ticholovec je vidět z dálky. Tento zalesněný vrch, romanticky položený stranou od vůkolního lidu na topcí Příchovice a Kucíny, nikdy ve své historii moc klidu neměl. Vždy byl centrem různých poutí, procesí, vycházek, ale i milostných splanutí. Jedním z organizátorů této akce je evangelická fara v Přešticích. A my už tady máme jejího faráře, pana Jana Sadkého. Chtěla jsem se zeptat, co byste popřál této naučné stezce a jejím návštěvníkům?
Já moc děkuji. Rád bych popřál všem, kteří se vydají po té naučné stezce, aby mohli přijmout co největší užitek. Dozvědět se co nejvíc o postavě svatého Vojtěcha, o tom všem, co přineslo jeho úsilí, o to, čem usiloval kdysi už v tom 10. století. A chtěl bych jim popřát, aby ta cesta byla pro ně vždycky příjemná a dobrá. A na závěr bych rád vyprosil pro celou tu cestu Boží požehnání.